Baja pañita Maru. Cookie. Andrei con el rabíšek ty kůže. Ještě pochopit na pospady. Já jsem tady, neboj se. Za mě tam, prosím vás, neosočujte tu hlčku. Hlavě opičkám a jdeme. Tak má tam nějaký dobroty, vidíš, vy tohle? Kvůli lidé mají tam spolu. Tam chovatelé nastoupili nějaký dobroty. Hleda, hleda, je to takové. No, má tam nějaký dobroty asi. On už se maminky moc nedrží, jo. Kdyby byl malinký, tak se ještě maminky drží, jo. To víš, že si maminku hlídá. Kde maminka? Já nevím, já nevím, kde je taky divu.